Více písniček na přání. Jukebox Kiss Morava. Není to vůbec náhoda, milí kysáci, že posloucháte jedničku s těmi největšími hity, protože Rádio Kiss Morava je bezedná číše dobré muziky a tu si v této dvouhodinovce můžete vybírat dle svého gusta. S vámi je Petr Dula a kormidlo našeho playlistu právě teď drží v ruce. Kdo pak? Ahoj, ahoj. Kdo tam? Tak Kláro, jak to s tebou vypadá? Máš ráda Michala Malátného? Jo, mám. Tak to myslím, že Michal by se štěstím rozplynul. Hele, ty jsi mi říkala, že studuješ v Olomouci medicínu, tak prozrať, co tě na studiu medicíny baví ze všeho nejvíc? Tak určitě nejvíc mě baví večírky s kamarádama, ale samozřejmě také studium anatomie. No hele, já jsem si myslel, že tam musíš sekat latinu, ale ono to nevypadá, co? Jo, to taky. No, asi máš pravdu, zajímavější než ta histologie jsou ty klubíkové seance, je to tak? Dobrá, tedy, co budeme hrát a pro koho? Tak bylo by to od B.O.B. Airplanes a je to pro všechny mé spolužáky, co se bojí zítřejšího zkoušení z anatomie a taky pro mého bratra, který drží nade mnou ochranou ruku. Ty to znělo úplně krásně jak jižně, člověče, to je fajn. No hele, já ti přeju, ať si to tam užiješ, přeju ti krásný večer a song k tobě letí v rovině mediální, sagitální, transverzální. Jo, děkuju. Měj se, čau. Ahoj.